Čus lidi, vítám vás ve druhém dílu Minecraftu. Mé jméno je Gavner a jestli jste neviděli první díl, tak určitě se koukněte do popisku, budete ho tam mít. A já jsem vám slíbil tu výpravu, ale nejdřív si musíme upéct nějaké... my už tu maso máme. Nějaké maso, aby jsme se najedli, takže jdeme do bedny, tak. Určitě všechno nesní, nebojte se. To jedno jsem nemusel dát, to je jedno. Tak, já bych si vzal nějaké hlíny, aby jsme se mohli, jestli se chceme dostat. A je večer, tak já bych se rád vyspal. S mečem v rukou. Teda v rukou mám meč. Tak je ráno, zombíci tu budou vůbec tak hořet. A nebo ne? Dva? Pavouk, to byla docela drsná noc. Kostlivec. Další. A já jsem chtěla lano, to je jedno. Pavouk, pojď. Pojď, hochu. Kritik a kritik a kritik. No, to nebyl kritik, já nevím teď. Dýně si na hlavu určitě nebudu dávat. A my si můžeme vrhnout na tu výpravu. Jdeme na to. Tam je můj baráček. Doufám, že mě slyšíte, já budu mluvit nahlas. Tak. Kde jsem to chtěl jít? Jo, tady. Tady bylo to železo. Přece. A teď ho najít. Je tady, je. Jenom 2, ne 3, nakonec. 4, 5, nebo kolik? Aspoň dobré. Jo, 6. Jak jsem tak. Tak hopity hop. Já bych si měl točku tady do ruky. Ještě furt pořád vidím. Tak, vidím další železo a další. To je neuvěřitelné. Máme nějaké štěstí dneska. A hned jak jsme vedle spawnu máme tady taky dům. Jsem dům moc nechce už. Tam už se mi nechce ani to železo těžit. Radši už půjdeme hned. Tak. Další železo, toho jsem si nevšiml. Tak hned vytěžíme. Já bych... Tak. Já jsem zapomněl na nějaké uhlí se natěžit. Tady bylo třeba. Nějaké uhlí to chce. Tak. Pěkně uhlí. Pěkné uhlí. Zkusíme prozkoumat úplně celé. Já si vypeču z železo. Pěkně se oblíknu do zbroje. A nějaké železo, teda uhlí se tu necháme. Tak. Tak. My tu asi nemáme moc třeba. Jak to uděláme? Zkusíme vypéct dveře. Nějaké to tak. Protože to jde. Tak hoří to. Co uvidíme. To jako není moc.
No, ne! Jsem to skoro měl. No tak vypadá, že budeme muset jít ještě na dřevo, ne? Z toho totiž chci udělat tak, počkejte. Tak, crafting. Tak. Jestli se nám to vypeče. A zatím vezmu 6. Ale mezi tím si vezmu sekeru, půjdu rychle něco tady natěžit. To je teď jedno, jako jaké dřevo. Prostě nějaké hlavně. Takže jeden strom. Mimochodem omlouvám se za to minulé video, měl jsem tam totiž strašně, jak to říct, prostě nešlo mi tam vůbec slyšet skoro. Takže se za to omlouvám. No. Pojď, železo. To už nepůjde. No. Tak. Tak, počkejte, torčky to chce. Tak, teda, co to melu? Styky. Tak. Krumpač. Místo kamenného. Tak. To budu potřebovat. Dáme jenom 12. 2 stejky si vezmu. Tak víc stejku. Asi 4. No tak. Stejky na jídlo, takže jdeme na to. Doufám, že nás tam nic nesejme. No, to jsem skočil zbytečně. Teď vím, že torčkama nemusím šetřit. A jo, abyste neřekli, tak jsem vypil game mode. Železo. Vypil jsem game mode, abych nepodváděl nějak. To byste sami poznali. Tady nic. Vytěžíme to, co jsme tu našli. Tak. Zrovna na začátek tady tohleto, to je docela dobré. Tak. Zbytek tady necháme zatím. Posvítíme si na druhý no já už jsem úplně ztracen. Na druhý na druhý vchod. Já tady. To musím tady, jsem úplně ztracen tady. Taky nic. Tam to je
tam je to. Takže tady tuhle stranu máme. A kdyby něco, ale kdyby nám chybělo uhlí, takže víme, kde máme jít. Tak, tak. Můžeme jít na další. Ojau, to bolelo. Já jsem dělal chybu. Jsem tak, a teď jsem chtěl jít tak. Prosím, až to vede dolů. Ne, já nechci žádnou něco uzavřeného. Jo, yes. Ne. Nemám rád, jak někde vejdu a přitom tam nic není. Uhlí. Tak. Co bychom mohli? Já myslím, že natěžíme si dřeva a v dalším díle bychom mohli se přestěhovat. A nebo bychom mohli teď jít, jakože mám nápad. Tak. Ne, večer zrovna. Jo. Jsem zapomněl, jak se kraftí kovárna. Nic tu nemáme. To nevadí. A jdem na to. Budem hledat místo na dům. Pro dům. Tolik ovcí, ty vole. A slepic. Tam ještě kráva. No tak to jsem přesně hledal. Přesně jsem hledal tohleto. Další díra. A teď nic. Já bych zabil pár krav. Když jsem nahytoval tu slepici. Pěkné z hory. Ty kravička. Kolik máme kůže? 7 už? Je docela dost. Tak. Se vidět, že opatrně se nám bude vidět. My jsme tu nalezli jak něco. Další krávy. A já půjdu opatrně. No, tak to nebylo zase tak opatrně. Ale... Tam je vzadu. Přijde mi, že mám takovou divnou mamku. Vlastně já vás si bral tolik trček, jsem říkal. Že si to budu cestu. Já víme. První. Potřebuji to tu dát nějak. Co bych tam mohl dát hlínu? Blok hlíny.
Tak. To asi nevystačí. Ještě trošku půjdeme. Trošku dál půjdeme, pak už se budeme muset vracet. Další kravě, co tu mám zvířat? Co to je divné? Poušť. Ne, tam bych nechtěl. Jo, klikám myší. To dělá zvuk. To ne. A já bych se spíš už vracel. Vím, že tady někde uděláme barak. Já se už budeme se vracet. Někde jo, na tam těch kamenech, tam udělám byt. Domek. Na tam těch kamenech udělám domek. Tak, počkejte lidi, já to na chvíli střihnu. Tak jsem tu, no. Omlouvám se. Tak, V příštím díle půjdeme natěžit nějaké dřevo, no. Dřevo, trochu se vyzbrojíme a já tady dám opět vypékat to. Žijete, jo. Vypékat a v dalším díle budeme těžit dřevo a stavět dům. Počkejte. Pěkné masa. Aha, já nemám místo, no. Jsem pěkně jsem ty. No tak to je jedno. Tak lidi, já se s váma loučím, nezapomeňte dát like, no a i taky odběr a nějaký koment, takže já se s váma loučím a čus!